Čau, jsem Gumy z klubovny. Já jsem nějaký Ben. Já jsem Lukáš. A máme tady pro vás soutěž, nebo tady tu krásku, nebo krasavce. A musíte splnit velmi jednoduchý úkoly. Řekněte nám, napište nám do komentáře, co vás na té krásce nejvíc baví. Do toho nám napište, co byste si na tom poslechli jako první. Sledujte klubovnu na Instači, sledujte nás na YouTube, sledujte majíček, který právě teďka točíme. Tak. A máte k tomu ještě něco, kluci? Kámo, ty řekl úplně všechno, ale hej, doporučujeme, je to fakt dobrý, mám to vyzkoušený. Jedu na tomhle tomu spousta let, na těch kráskách, tak hej, držím palce, to všechno. A budu vám ještě krásně svítit. To nemůžeš vyhrát, protože jsi prostě, který se potřeba.